Dnes tu máme Powerbox od BS Battery. Je to šikovná krabička, která váží 400 gramů a která nastartuje váš skútr s úplně mrtvou baterkou. Krom toho vám poslouží jako baterie, anebo si s ní můžete nabít váš mobilní telefon. Tak, vyzkoušíme to na našem skútru, kde jsme připojili úplně mrtvou baterku, která nám skútr rozhodně nenastartuje. Připojíme Powerbox. Pustíme se do startování. Jak jsme se právě přesvědčili, fakt to funguje. OK, nastartovat skútr boostrem není zas až takový velký úkol. Ale teď jsme si připravili zkoušku nejtěžší. Do našeho transportéru jsme dali úplně mrtvou baterku, která nám ani nedosvítí voltmetr. Zkusíme, jestli si i s tímhle Powerbox od BS Battery poradí. Můžeš? Super! Tak výborný, Powerbox dokázal nastartovat dodávku i s úplně mrtvou baterkou. Tenhle produkt fakt můžeme doporučit.